demonstraci. Použij tento hrníček. Tam celý den bába, počkej. Jaj. Jaj. To je počasí. A co dál? Co jí tak může zajímat bábu jednu prašivou? A zase prší. Bejci! Další kafe! Nebo čaj vlastně, má si bude pít spíš čaj, že jo? Bábrle jedna, ty vole. Ahoj, zdravíčko. Mně se takový život líbil, cucat kafíčko a koukat na zahradu. Já bych se zabila, ty vole, já se nedivím, že ten William vyběhnul z toho okna. Já bych z něho vyběhla taky. Představ si sedět tady celý den zavřený v tomhletom debilním salonku. Teď ten obraz tamhle na tebe kouká. Teď prostě tyjo, tady sedíš a jenom chlastáš čaj. To je strašný. Já bych se tam zabila prostě. Kdysi jsme měli vlastní stáj s plnokrevnými hřebci. Někteří vyhráli spoustu závodů. Dnes už je všechna sláva zašla. Jako tahle bronzová soška. Ale Lucky u toho bronzového sošky se to čeká. Vítězství v hlavní sezóně. Nevzpomínám si na tohle jméno. Zřejmě hřebec z dávnější doby. Ano, rok 1890. Lucky Arrow 1890. Zase kope jeden šálek za druhý může rovnou úřadovat na záchodě. Naturville? Nic zajímavého. Jako Naturville? Prohodám tady toto. Nemám, co bych v těch zásuvkách hledal. Nejspíš jsou tam osobní věci Viktorie. No, tak to bych se do toho podívala. Chci vědět, co tam schovává. Četl bych asi knihu. Tahle bába asi nemá. No nevím, jak to, jestli to mohu napsat, aby nebyl problém. Nevím, co chceš napsat, nedokážu odhadnout. Chlapa nemá, ten jí umřel, ten jí vyskočil z okna. Derghem Gordon. Tohle plátno bude staré aspoň 300 let. Zvláštní. Čas mu na jeho provedení nic neubral. Všimli jste se, že všechny ty obrazy jsou starý zhruba 300 let? To není tak starý hrad, co? Ještě budu muset stejně to nahoru za tím blbounem. Mají to dost lané, tam by se mi líbilo. Já bych se tam zbláznila. Já bych tu furt musela prozkoumávat, probíhat a tak. Nezlobte se. Potřebuješ něco, Samueli? Jen se chci na něco zeptat. Já si myslím, že ta babča už asi nemasturbuje. A už to tam má jak prašnou cestu. Ukázal jsem tu fotku, o které jsme mluvili Viktorii. Řekla mi, že toho muže znám, že nějakou dobu žil s námi poblíž hradu. Určitě nevíš, kdo to je? Ukaž mi ještě tu fotku. Nejsem si jistý, ale podobá se jednomu pacientovi z mého ústavu. Pardon. Možná je to dokonce on. Nechápu, kde se tu ta fotka vzala. Nevím. Možná to časem zjistíme. Kdo by mohl přinést fotku nějakého blázna až do hradu? A proč? Musím už jít. Vrátím se k práci. Ty obrazy mají stejný věk jako ta bába. To bylo hezký. Já už chci do Willow Creek. Ještě jdu za tou bábou. Tahle ženu tak za vlasy, aby si nezanesli prostory, tu babu a stáhli za nohy. Ne, mě ta Viktorie je strašně nesympatická, no. Nemůžu pomoct. Nechám jí teď od... Proč? V jejich očích vidím smutek. Tak jako kdyby byla veselá, že jí manžel spáchal sebevraždu, tak by to bylo asi divný, to je fakt. Bejci! Potřebujete něco, pane? Vlastně ani ne. Jen jsem se zastavil. Tak mě nezdržujte, pane! Morisi. Nemám, co bych mu řekl. Are you sure about that? A co to víno, co si tam to schovává? Musíme ještě tohohle toho a pak bych šla asi před bránu, no, jestli to půjde. Jeho krále je limána, no tohoto tady asi určitě nebude mít. Nevím, o čem bychom... Třeba o té směnce, co mi nechce na hajzlo dát. Žádný dopis. Myslíte si, že už to půjde? Myslím, že ještě ne. Ahoj, zdravíčko. Nechci teď odejít. Musím toho zjistit víc. Ale co chceš ještě zjišťovat? Mně už to nejde do hlavy. Teď... Nahoru nás bába nepustí, protože řekla, že tam nás prostě nepustí. Tyhle ty dva už nic nevědí. Bejc už nám toho taky víc tady neřekne. Robert toho taky moc neřekl. Ještě zaběhnem ke knihovně. Já nevím, jestli ještě nevodil ten Herman. Už vodil. Ne, nevodil, on stojí tady. Doktore, můžu s vámi mluvit? Klidně mluvte. Doktore, Viktorie mi řekla, že máte Williamovi osobní věci. Ano, to je pravda. Chci ty věci vidět. Jestli je opravdu chcete vidět, zítra vám je ukážu, až za mnou přijdete. Jen nevím, co si od toho slibujete. Potřebuji je už dnes. Pomůžete mi? Dnes? Dobrá, možná by to šlo takhle. Pošlu k bráně hradu mého člověka, přinese vám je. Stačí? Úplně. V kolik hodin přijde? Pošlu ho i hned, jak dorazím do pitevny. Řekněme v 7 odpoledne. Budu na něj čekat před hlavní branou. 7 odpoledne. Je to důležité, ať určitě přijde. Nemějte strach, platím mu dobře. Tedy v 7. Díky, doktore. V 7 musím být před branou. Takže v 7 večer, chápu. A můžeme do Willow Creek, juhu! Rád zajdem do hospody, ne? William mě sem často brával s sebou ještě jako chlapce. Je to dlouhá doba, ale vzpomínky jsou jako ze včerejšího rána. Kolik let jsem byl vlastně pryč? Hodně jsi říkal, že jsi byl pryč. Jo. Mohli bychom to už uložit. Ježiš, ty nápisy. Henry to udělá. Henry chlastá a Moris krade. Willow Creek, Valmim, knihovna, čerpadlo, Herman, nikdo nechce mluvit. Juvítách, Varna, krypta, safe 12, temná noc, píčovina. Jaj, bože. Ach bože. Ale souhlasím, že Henry to udělá. Cesta do hlubin areniny duše. Nejhorší, že já nevím, proč jsem tam tak nadávala. Schody pro vstup na loďku. Jednodušší bude přejít řeku suchou nohou přes most. Jseš si jistý? Tohle by byla větší zábava. Plave tam pěkný nepořádek. To se ti zdá? To jsou nafouchlí kapři. Mělo tam piano? Já nevím, možná, no. Jsou zamčené. Jsou zamčené. Promiňte, můžu s vámi mluvit? Ale jo, jen do toho, mladý pane. Ty vole, jak mu trvalo, než se mě otočil, prej. Ale jo. To bylo hrozný. Berou? Tak jak to dnes vyjde? Dneska chytím pořádnej kus, myslím. Kdyby tak chtělo pršet. Myslíte kvůli rybám? Nic jste nechytil? Zatím ani šupina, včera to bylo lepší. Ryby jsou tu moc chytrý, nechce se jim z vody. Nedivím se. Nedávno jsem měl na háčku pěkný kousek, ale vyklouzla mi na poslední chvíli. Přitáhl jsem ji skoro až k molu, ale přetrhla mi vlasec potvora. Ty největší a nejstarší jsou mazaný. Vplavouvám mezi kořeny na dně a počkaj, až si sám přetrhnete vlasec. Proč nechytáte přímo z vody? Mám to radši takhle a pak moje pramice je samá díra. Tak hodně štěstí, musím už jít. Díky, snad do večera začne pršet. Ježišmarja, malej smrad. Je plný špinavé vody. Možná ho Harry používá pod okap, když prší. Čau, smrade. Ahoj, jak se jmenuješ? Neřeknu, nemám se bavit s neznámýma lidma. Máma mi to zakázala. Řekneš mi, jak se jmenuješ, když ti řeknu svoje jméno? Ne, stejně vás přeci neznám. Nemáte něco sladkého? Třeba čokoládu nebo tak něco? Jo, to je drzej. Což mi úplně uprdele, nemáš něco sladkého? Chceš pár bonbónů? Moc rád, pane. Jsou čokoládový? Ani nevím. Jmenuji se Samuel Gordon. Řekneš mi, jak se jmenuješ? No proč ne? Jsem Vik. Víš něco zajímavého, co se tady děje? Dlouho jsem tu nebyl. Ani ne, tady se moc zajímavého neděje. Děsná nuda, víte? Aha. Můžu si zase hrát? Klidně. Jenom dej pozor, ať nerozbiješ ty okna. Bez obav. Viku, viděl jsi někdy tohohle muže na fotce? Ukažte, mrknu se. Ne, to teda neviděl. Tohle bych si určitě zapamatoval, vypadá jako pěkný hlupák. Proč ho scháníš, Samuele? Je to tvůj příbuzný? Dej si pozor na pusu. No jo, vždyť jsem za stolik neřekl. Drzí je to, jak veš? Hubu to má prořízlou. Cházka jedna komonerská. Vždycky dobře. Jdu dovnitř. Doufám, že jim rozmlátí výlohu. Teda, doufám, že mu rozmlátí výlohu. Reklamní plakát. Dobrý den. Zdravíčko, pane. Dlouho jsem tu nebyl. Co mi můžete říct o panství? No, nevím, kde bych měl začít, vašnosto, ale moc toho nebude. Počkejte, připadáte mi povědomej. Neviděli jsme se o zimních slavnostech? Ne, to si nemyslím. Ale jo, alespoň myslím, já mám na tváře pamatováka, víme? Tak minulej měsíc při vinobraní, je to tak? Pochybuji, já... Už vím, něco mi dlužíte a teď, když jsem vás poznal, tak se zapíráte. Nedlužím vám nic, Harry. Harry? Tome, tady ten mladý tvrdí, že mě nezná a říká mi Harry. Nevšímejte si ho, mladý pane. S tímhle tady otravuje každýho. Já jenom... A je na tom snad něco špatného, že chci svoje peníze zpátky? Nebylo by, kdyby si ty dluhy nevymýšlel. Aha, že to říkáš zrovna ty. Mám ti ukázat tvůj účet za minulý měsíc? No dobře, jenom klid. Zastával jsem se tady dle mladýho, protože není zdejší a nezná ty tvoje finty. Mám toho dost, ještě slovo a nedám ti na dluh ani pintu vody. Nebo víš co? Dokud mi nezaplatíš všechno, co tady máš, tak ti nenaliju nic. Pak to slyší na Alzáka. Když mě necháte konečně domluvit, řeknu vám, kdo jsem. To je řeč. Poslouchám. Jsem Samuel Gordon, syn Rendla Gordona z hradu Black Mirror. No to jste měl říct hned, mladý pane. Snažil jsem se, ale nepustil jste mě ke slovu. Tak to je jiná. Máš ho přeřvat, ne? Gordonů je tady vždycky vítán. Čím vás můžu pohostit? Dneska máme krásně uleželou vysokou a pivo jako ksen. No to bych si dala. Ne, díky. Snad později. Ale zatím byste mi mohl odpovědět na pár otázek. Jen se ptejte, pane služebník. Najednou služebníček, no jo, už se bojí, ty vole, že přijde vota nebo šeftíček. Harry, co je nového v okolí Black Mirror? Spousta věcí a přitom skoro nic. Jak tomu mám rozumět? No, tu a tam si pár drbů vyslechnu, ale v celku nic, co by stálo za řeč. Ta víte, žijem tady po staru a všichni se známe. Málo kdy se něco děje. Možná se začne dít. Až začne, dám vám vědět. Harry, dokdy máte otevřeno? Různě, ale většinou až dlouho do noci. Víte, moc toho nenaspím a když něco nedělám, užírám se nudou. Ale pozdě v noci sem asi moc lidí nepřijde, ne? Většinou hrajem karty tady s Tomem nebo hraju šachy sám se sebou. Umíte hrát šachy? Za ty dlouhé noci jsem se je naučil dobře, řekl bych. Někdy si spolu zahrajeme. Jak je libo. No, to bych nechtěla. Vzpomínám si, když mě sem William brával sebou. Taky si vzpomínám. Váš děda byl neúprosný hráč pokeru, víme? Karty mu chodily jedna báseň. Vždycky nás obehrál o všechno, ale pak nám to zazvrátil. Měl dobrý srdce, škoda, že jsem přestal chodit. Ty vole, bydlel na hradě. Kdo ví, se všema tu byl za dobře a přeci se tu neukázal dobrýho půl roku. Je to sem kus cesty a v jeho letech. Kde tak je mrtvej. To nebude, ten měl tuhej kořínek. Něco vám povím, mladý pane. Povídalo se, že ani nevycházel z hradu, že byl furt zavřený ve starý věži a študoval tam jakýsi spisy. Odkud tohle víte? Říkal jsem, že se tu a tam něco doslechnu. Co ještě víte? Víc nic. Ale Mark by vám mohl něco povědět. Vy pomáhal dřív ve vaší zahradě. Kde bych ho našel? Dneska už asi nepřijde, to už by tu byl. Nevadí. Zeptám se ho jindy. Jakoby William především něco tajil. Musím se o jeho posledních měsících života dozvědět víc. Jseš si jistý, že to chceš vědět? Pojď si pokecat tady s Tomem. Dobrý den. Zdravím. Jak dlouho už tu sedíte? Už nějakou chvíli. Proč se ptáte? Vadí vám to snad? Ale ne, proč taky? Nechcete si přisednout a dát si se mnou jedno? S Harrym nějak dneska není řeč. Nemám tolik času jako vy. Kam tím míříte? Nikam. Prostě nemám čas. Tak se mnou nebavte a trochu ho ušetříte. Jak dlouho už dlužíte Harrymu peníze? Moje věc. Nebo to chcete vzít za mě? Měl bych. No, zaslech jsem váš hovor tuhle s Harrym o starém panu Williamovi. Víte něco, co by mě zajímalo? Možná jo, možná ne. Víte, nějak se mi mlží paměť. To bude toužízní. Rozumím. Vím, kam tím míří. Zaplatím za něj jeho dluh a zeptám se ho znovu. Tak jestli budeš mít ten tón, co před chvilkou, tak nevím teda. To bude debil. Rozmyslel jste si to s tou divokou? Moje Mary vaří skvěle, to vám tu řekne každý. Mary vaří divokou. Ale zatím nemám hlad. K tomu mám pivo jak hoří. Klidně se ptejte. Nerozmyslíte si to s tím dluhem, co u vás má Tom? Je to tak trochu... Ahoj, Marinaku. Rád bych vašnosti, ale on by mi to jinak nedal ani příští měsíc. Říká se, kdo neplatí, ať nepije. Jak já bych k tomu přišel? Něco na tom je, to je pravda. Rozhodl jsem se zaplatit ten dluh za Toma. Ale pane, co vás to napadá? Prostě ho chci zaplatit. Kolik je to dohromady? No, když myslíte, celkem to dělá 17 liver. Tady jsou. Já teda nevím, co vám Tom nasliboval, ale říkám vám, pane, moc mu nevězte. To není vaše starost. Jste s ním teď vyrovnaný? Na cent. Dobře. Tak já jdu domů, čau. Co mi chcete? Jen se na něco zeptat. Tak mluvte. Udělal jsem, co jste chtěl, a teď je řada na vás. Jo, slyšel jsem. Dost jste mi pomohl, to vám povím. Tak co víte o Williamovi? Řeknu vám, co jsem slyšel. Nic víc, nic míň. Poslouchám. Lidi viděli starýho pána, jak chodí pozdě večer na faru. To je všechno. Co je tak zvláštního na tom, že William chodil do kostela? Možná nic, kdyby to nebylo hodně po půlnoci. Opravdu zvláštní. Však se zeptejte hrobníka našeho faráře. Ten ho viděl na vlastní oči. Ale jestli za ním půjdete, tak se o mě nezmiňujte. Nemusí vědět, že jsem vám tohle řekl. Díky. Zeptám se ho. Potřebuji mluvit s Markem. Asi se znáte. Jo, známe se léta, ale dneska tu ještě není. Asi něco má. Víte, kde pracuje? Zašel bych za ním sám. Mark dělá jenom, když musí. Nemá stálou práci. Ale zkuste to u starého Muraje. Nebo u toho Hermana. Občas jim vypomáhá. Tak jak to jde? Ale jo, dobře. Nepřisednete si, pane Samueli? Ne, vlastně ani nemám čas. Možná jindy. Nevadí, jsem zvyklý pít sám. Řekněte, to nevím, to bych nechtěla slyšet. Děje se teď ve vesnici něco zajímavého? Tady? Ne. Vlastně si ani nevzpomínám, kdy se okolo něco dělo. Možná ve městě, ale tady je všechno při starým. Cestou sem jsem viděl na břehu rybáře. Znáte ho? Starýho Jima. No jasně, že ho znám. Je to můj strejc z matčiny strany. Vždycky tam takhle sedí a chytá ryby? Vypadá to, že je tam celý den. Jo, nejtrpělivější člověk, co znám. Mě drží na tom molu jen tak dřepě celý hodiny. Mě by tam nikdo neudržel ani hodinu, to vám povím. No vidíš, a ty seš taky vlastně trpělivý, ty tady sedíš taky hodiny. Tak to jsme se to moc nerozvěděli teda. Ale smrade. Nemám s ním o čem mluvit. Tak půjdeme asi za Murem. Ahoj Artemis, vypadlo vám to? Předpozí na něm sudy zpěve. Že vypadlo vám elektřina, jo, ty bláho. Docela nadlouho. Různé drobnosti, porcelánové sošky, zlaté hodinky, brože. Jenom samé cetky. No? Není tam nic zajímavého. Aren, hele smrade. Gordon, nemám s ním o čem mluvit. Soukromý dům. Tak tam zaklepu, ty vole. Nikdo neodpovídá. Je zamčeno. Tady na té cedulce je napsáno: přijdu hned. Muraj. Jen jestli tam ten vzkaz není už týden. A legenda praví, že ho už nikdy nikdo neviděl. Tady bydlel právník Davison, Williamův přítel. Odstěhoval se už dlouho předtím, než zemřela Catherine. Vždycky říkal, že jako právník tady nic nedokáže. Rozhodl se odejít s rodinou do Brk. Od té doby jsem o něm nic neslyšel. Taková hezká část backstory. Stará rybárna. Vzpomínám si, když správce Fenton zemřel, nebylo nikoho, kdo by se o rybárnu staral dál. Nevím, co je tam teď a ani mě to nezajímá. A to by mělo, však je to panství, ty vole. Za 10 minut 2. Ukazují špatně. Nejspíš vůbec nejdou. Ale teď je otázka, jak dlouho nejdou. Že zkusíme tady Harryho. Tak asi si udělám ten alchemistr pravděpodobně. Co to bude, pane? Chci se na něco zeptat. Jen do toho. Šel jsem kolem zavřené zastavárny. Funguje ještě vůbec? Ale jo, starý Muraj by jen tak nezavřel, asi někam musel. Určitě kvůli kšeftu, jak ho znám. Nemluvíte o něm zrovna dobře. To asi málo kdo. Každý ve vesnici ho má za starou lišku, víme? Jenom kouká, jak by v té svý vetešárně vzal všechny pěkně na úl. Taky co by se dalo čekat od vypelichaného skota. Jak řekla mám, mě za chvilku přijde, 28 let jsem ho neviděl. O, někdy to tak prostě bohužel je, no. Dobrý den, pane Samuel. Nepřisednete si? Ne, vlastně ani nemám čas, možná jindy. Nevadí, jsem zvyk, tak zatím. Mějte se. Takže tady už nic nového nevíme, jo? Dobře. Smrad, s tím nemůžem taky nic? Viku, neviděl jsi dnes starého muraje? Jeho obchod je zavřený. O jeho krám se nestarám. Proč? Nějaká nepříjemnost? Ale ten starý hamun nechce, abych se k tomu jeho krámu přibližoval. Teda spíš k těm skleněným vitrínám. Nevím, co se mu nelíbí. Mm-hmm. Možná tak trochu tuším, co? Vlastně, teď si vzpomínám, že jsem ho viděl ráno odjíždět. Nevíš, kdy se vrátí? Podle toho, jak se vohák jel do města. To se vrátí nejdřív zítra. Jdu hned, vrátím se zítra. A sakra. Co to bylo? Co je to tady? Míč? Viku, já vím, že jsi to byl ty. Vím, že mě slyšíš. Počkej, až tě jednou chytnu. Uvidíš, kolik tě jich nandám. Teď abych te tu celý uklízel. Myslím, že se tu Vik nějaký čas neukáže. To teda ale jako moc ne to nezařval, vomprej, Viku, počkej až tě to, a já, Viku, pacem, a já bych z toho tak vyběhla, bych ho tak já bych po něm jebla ten míč normálně 50krát, ti říkám. Vzala bych ho, narvala bych ho do toho sudu před tou hospodou, ten sud bych zatloukla a hodila bych ho tam do té vody, vola, čekala bych, až ho odnese řeka. A tenhle ten borec tady jenom, Viku, počkej, já tě zbiju. Harry? To. Mě by vzala běsná, ty vado, tohle to udělala. V celku nic. Ještě přijdu. Kdykoliv, pane. Nechceš si uklidit ten bordel tady? Já jsem strašně jako... Dobrý den, pane Samuel. Když mi někdo něco nepřisednete si. Ne, vlastně ani nemám čas, možná jindy. Nevadí, jsem zvyklý pít sám. Tak zatím. Mějte se. Takže tady už fakt nic, jo? Are you sure about that? Možná bychom mohli zkusit zatím, za hrobníkem. Na Wormhill. Farnost Wormhill. A ta tara tarara, para para parara, pa para parara, pa para parara, pa para. Ale můžeš jít rychleji, to je katastrofa tohleto. A mě je takový maličkatej, víš to, ty náhrobky, jak jsou veliký, vidíš to? Takový strašně zvláštně disproporční. I ten hrobník je nějaký obrovský, dobré, podívej, ten Samuel a ten hrobník. Já nikam nespěchám, jako nikdo tady okolo. Zajímá mě farnost a tenhle hřbitov. Myslím, že jste ten správný člověk. Možná. Pomáhám otci Frederikovi dlouhá léta a za tu dobu už znám všechny jména na všech pomnících. Co chcete vědět? Řekněte mi, jak stará je zdejší farnost? To nikdo přesně neví. Ale tenhle hřbitov a kostel je mnohem starší než cokoliv okolí. Kdysi dávno tady dokonce pohřbívali kacíře za dob inkvizice. Říká se, že pod celým hřbitovem je spleť chodeb, ve kterých bloudí duše nespravedlivě odsouzených a hledají cestu ven. No? Víte, už jsem za ty léta tady lecos viděl a zažil, ale... Co jste viděl? No už je to dávno, ale před lety jsem z dálky slyšel něco jako hlas dítěte, jak střídavě naříká a střídavě zpívá nějakou rýmovačku. Slyšel jsem to z mojí boudy a pořád si říkal, že se mi to jenom zdá. ale nakonec mi to nedalo a vyšel jsem se podívat ven. Šel jsem za tím hlasem posluchu, ale čím víc jsem se blížil, tím míň byl hlas slyšet. Třeba to bylo dítě, které si někde v okolí hrálo. 2 hodiny po půlnoci? To si nemyslím. A pak, kam dohlédnete, jenom hroby. Ale to je minulost. Nevím, co to bylo a ani to nechci vědět. Ani nevím, proč vám to tady vykládám. Slyšel jste to od té doby někdy znovu? Už jsem vám řekl dost. Nikomu nic neříkejte. Nechci vypadat jako starý blázen. Neboj se, tvoje tajemství je bezpečí. Říkal jste, že znáte otce Frederika dlouhá léta. Co mi o něm můžete říct? Pan farář je nejlepší člověk, jakýho znám. Vzal mě k sobě jako sirotka a vychoval mě jako svýho syna. Za to mu budu vděčný celý život a budu mu pomáhat, dokud budu moct. Ale jestli s ním chcete mluvit, musíte počkat, až se vrátí ze sousedního panství. Rozumím. Řekněte mi, jak se vlastně jmenujete? Já? Mně tu nikdo neřekne jinak než hrobník. Hrobník otce Frederika. A nevadí mi to, jestli se chcete zeptat. Nakonec je to pravda. A vy budete Gordon, je to tak? Ano, Samuel Gordon. Teda jste vnuk starého pana Williama. Ano. Viděl jsem vás na pohřbu. Jistě. Znal jste Williama? Ne, teda neosobně, myslím. Občas jsem ho akorát vídával chodit do kostela. Jak často? Často ani ne, ale za to vždycky ve spěchu. Jakoby věděl, že už mu nezbývá moc času. Mluvil s vámi někdy? Ne, říkal jsem, že jsem ho moc neznal. Ale s otcem Frederikem možná mluvil, ne? To se musíte zeptat jeho. Zeptám se ho. Slyšel jsem, že jste viděl Williama chodit pozdě v noci na faru. Je to pravda? Kdo vám tohle řekl? Řekněme, že to prostě vím. Tak je to pravda? Nerad o tom mluvím, nechci žádný problémy. Cokoliv mi řeknete, zůstane mezi námi. Ne, že bych vám zrovna věřil, ale že jste taky Gordon, řeknu vám, co jsem viděl. Každý, kdo znal starýho pána, ho měl za podivína, neuražte se. A od té doby, co přestal chodit mezi lidi, se o něm začaly říkat různé věci. To vám říkám proto, abyste si nemyslel, že si něco vymýšlím. Pokračujte. Poprvé jsem ho tady viděl asi před 0,5 roku. Seděl jsem ve svý boudě na posteli a zrovna se chystal na kutě. Tam jsem zahlíd malý světýlko, jak někdo šel ke kostelu. 20 let, co tu dělám, jsem nikdo takhle pozdě nepřišel, takže jsem vyšel ven podívat se, co se děje. Viděl jsem postavu, zahalenou v plášti, jak chodí kolem hrobu, jako by něco hledala. Hlavu svěšenou k zemi. Byl to William? To jsem ještě nevěděl, nebylo mu v té tmě vidět do tváře. Takhle tam chodil asi 20 minut a něco si pořád mumlal. Co říkal? Pozoroval jsem ho z dálky, nebylo to pořádně slyšet. Co bylo potom? Otevřeli se vrata kostela a on hned zamířil dovnitř. Opatrně jsem šel za ním, abych viděl. Stál tam otec Frederik a vypadalo to, že už ho čeká. Až teď jsem zjistil, že je to pan William. Byl jsem dost blízko, abych poznal jeho hlas. Dlouho se o něčem bavili a pan William přitom divoce rozhazoval rukama. Pak zašli oba dovnitř a už jsem nic víc neviděl. Víte ještě něco? Nestrkám nos do cizejch věcí. Ne, ale neroztrubuješ to v hospodě, ty vole. Díky, ty lidi jsou nejlepší. Řekl jsem vám o tom jenom proto, že jste jeho vnuk. A teď už mě nechte, musím to tady dodělat. Ty lidi jsou nejlepší. Proč se William scházel po nocích s otcem Frederikem? Já do ničeho nos nestrkám, ale zároveň roztrubuje v hospodě, že ho viděl, ty vole, i o půlnoci do kostela, jako mě fakt rozseká. Mohl bych se jít podívat do kostela? Musíte počkat, až se otec Frederik vrátí. A ten se vrátí až zítra. Do té doby zůstane kostel zamčený. Ale vy ho přece můžete otevřít, ne? Je jedno, jestli můžu nebo ne. Zůstane zamčený, tak to pan farář nařídil. No tak jo, no. Teď je otázka. Teď nemůžu odejít. Aha. Tak se ještě budu muset někde podívat. Ahoj, zdravíčko. Jeho větve se rozpínají jako smutná náč nad hroby. Jeho ruce, teda. Ruce ne. Jména vytesaná do kamene se už nedají přečíst. Jedna z krypt naší rodiny. Nevím, kdo je v ní pochovaný. William. William bude navěky odpočívat v tomto chladném hrobě. Zjistím celou pravdu, i kdybych měl projít peklem. Teď nemůžu odejít. Já přeším, co tady ještě musím udělat. Skutku. Já mi přijde, že už to jako moc není. Do kostela nevejdu, protože, že jo, to je jasný. Možná... Hlavní vchod je zavřený. Dovnitř musím bočním vchodem. A mě stejně nepustí. Kostel je zamčen. To je hrobník, ale podle mě nic už dalšího. Zkusíme ještě hrobníka, no. Můžu vás vyrušit? Ale nenadlouho, mám toho ještě hodně. Já myslím, že ty mrtví nikam neutečou. Vrátil se už otec Frederick? Ještě ne. Z Vinshire je to kus cesty, vrátí se nejdřív zítra. Zítra? Chtěl bych... Chtěl byste jít do kostela, ale o tom už jsem vám řekl svoje. A teď jděte, musím to tu dodělat, než se setmí. On na mě křičí. Je, bude 7, musíme se vrátit zpátky k tomu panství. Je 7 hodin. Měl bych se vrátit k hlavní bráně. Jestli Herman dodrží, co slíbil, jeho člověk tam na mě bude čekat. Není za co. Vy budete ten Hermanův člověk, je to tak? Nejsem žádný Hermanův člověk, jenom pro něj občas dělám. Vy jste Samuel Gordon, mám vám něco předat. Můžete mi to dát? Jo, proč ne, mně je stejně jedno, kdo jste. Měl jsem to dát tomu, kdo přijde v 7 k téhle bráně. Tím to pro mě končí. Vemte si to, ať už můžu jít. Počkejte. Nejste náhodou Mark? Jo, to jsem. Proč? Harry říkal, že jste pracoval v naší zahradě. Nikdy, co má být? Chci se vás zeptat na Williama Gordona. Co mi o něm můžete říct? Nic, vůbec jsem ho neznal. Jenom jsem dělal na zahradě. Mám naspěch. Chcete ještě něco? Ne. Jo, nebudu vás dál zdržovat. To jsem rád. Mějte se. Naschle. Snad najdu, co hledám. Teď jak připosranej, ty vado. Není za co. Kubíka si dostal jako to, když ti tam ty smazali, tak... Jsou v ní jen malé hodinky a pár maličkostí, nic víc. Ale to jsou důležité hodinky. A už dotírá 2 dny, kdy budu hrát fazmu, aby mohla koukat. Rozevřu je. To bych si asi měl zahrát fazmu. Zlaté kapesní hodinky. Krásná ruční práce. Krásná ruční práce. Papírek? Pro moji zapomnětlivou hlavu. Cesta ke klíči začíná v knihovně na mém pracovním stole. Ukryta pod modrou clonou nenapsaných slov. Nic v ní není. Žádný. Tak já jdu hrát cestou ke klíči. Ne, nebudu hrát to. Dneska už fazmu nestihnem. No. Hlavně já se jí snažím nedávat tak často, aby se vám nezajedla. Ať jsem jí teďka hrála docela dost. Takže jau, se kopla. Dneska už ne, no. Asi možná třeba, já nevím, jestli zítra stihneme nějaký after, doufám, že jo. A keby, že bychom stihli after, tak teoreticky zítra by to mohlo být, no. Ale nechci jako kecat, no. Uvidíme, jak to stihneme. Tady rychle koukám. Tak. No. Hodinky, tohleto. Tak skočíme asi do pracovny. K modré cloně nenapsaných slov. Což bych řekla, že je teda kalamář. Pod kalamářem je nějaké tlačítko. Tak ho zmáčkni. Teď se katapultuje. Důmyslný mechanismus. Ne? Jo, ne, to je tamhle, já jsem slepák patrona, myslela, to bylo na druhé straně. Je tam nějaká skřínka. Tak jí vyndej. Jo. Je, to je super. To jsou zase planety, ty vás zase nepamatuju, jak jdou za sebou. Planet naší soustavy, vyřezané z tvrdého dřeva. Tak je, vyndej, jdeme dělat puzzlík. Já určitě zase nerozeznám velikosti těch planet, to víš, jo? Jako to bylo minulé, ve. Když už jsem věděla, jak jdou za sebou, tak už jsem nevěděla, ale... Ježiši, kera. Bude sranda. Takže, prosím tě. Miniatury planet naší soustavy. Já to budu muset nějak, počkej. Takhle. Tak. A teďka. Já jsem říkala, protože jsem to měla stvičet psané jako permava na veškeré služby. To je na houby tohleto. Takže. Tady je země. Já si myslím, že země patří sem. Co si je, co bude Merkur? Tohle? Tohle vypadá, že má prstenec, viď? Co z toho může být Venuše, ty vole? To bude Saturn, tohle bych mohla říct. Tohle bych řekla, že bude Jupiter. Uran, Neptun. Ale z tady těch dvou... Jedno bude... Počkej, Mars je větší než Venuše? Já si to nepamatuju jistě. To možná blbě to, jo, když tak se mi nesmějte. Já jako nepoznám tyhle, vím, že se tyhle vždycky tři pletu hrozně. Počkej, Merkury. Jakou má barvu to? Nebo nějaká červená, ne? Že jo? Protože nevím velikostně, jak jsou tyhle tři, se vždycky prostě pletu. A nejsem si jistá tady touhletou úplně. Možná jsem to rozmístila blbě, nejsem si na 100% jistá. Bude malej. Jako to nemůže být? Jo, jo, jo. Já jsem si pak uvědomila, protože já jsem si pak vlastně uvědomila, že ta jedna je větší než... Že to, přesně jsem se na to minule zasekla, to bude jistě jemu v klíči. Ta jedna planeta byla větší, než co jsem si já pamatovala. A přesně to úplně na stejném problému. A pak mi to docvaklo, že jsem vlastně taky minule řešila, že jednu planetu jsem v hlavě měla zapamatovanou blbě, že je menší, než měla být. Pak mi to docvaklo, že to musím přehodit. Takže tak. Tak, a nevím, proč jsem si myslela, že je mnohem menší. Zdravíčka, ahoj! No. Merkur je šedý. Já nevím, proč mám Merkurie jakože zapamatovaný, že je to, že je červená. Mám to očividně špatně zapamatovaný. Vlastně a Mars a ta, že jo, Venuše jsou jakoby... Jo, koukám na to, že je, no. Že je to, že ještě dívej. No dobrý, pro příště si to budem snad pamatovat, doufám. Tak. Takže máme klíč k pracovně, no tam se mi ale nechce vůbec. Věříte mi to? Tam se mi nechce a je to z toho důvodu, že minule jsem se tam strašně zasekla. Takže tak, no. Au, au, au. Dobré. A hr do staré části, hr na půdu. Hr, říkám. A teď tady musím dávat bacha, pač se tam zaseknem. Určitě. Já to tady uložím. To mělo být fuj a je to jenom pfy. Měl bych si odemknout. Tak si odemkni, já ti nebráním. Vrata nejdou otevřít. Williamův klíč zůstal z druhé strany zámku. Západka zámku musela zapadnout. A nikdo ti nezaklopí víc. Zámek se zasekl. Astrologické mapy. William obdivoval hvězdy a vesmír. Myslím, že mi ale nijak nepomůžou. Aby ses nedivil. Staré mapy teď. Víko je zamčené. Víko je zamčené. Bohužel. Tak, co dál? Chybí černá věž. Jak se to vždycky všimnou strašně rychle, abych to ani nespozorovala. Nic potřebného z nich nevyčtu. Já ho podezřívám, že on to strašně fláká, ale... Víko se ani ne. Víko. Do prčic. Víko se ani. To chtěla jenom proklikat pořádně. Jdi po té věci, co potřeš, nedělej slídila. Jako... Hraješ to ty, nebo to hraju já? To je poprvý. A po druhý, jak jako nedělej slídila? Já to nehraju jako na speedrun, ani to nehraju z paměti. Já to hraju reálně, takže reálně musím všechno prozkoumávat, protože nevím, co mám udělat. Excuze ma? Jsi nějaký drzej, ne? Vidíš to? Ještě mi bude říkat, jak já to mám snad hrát, jak já mám slídit v cizích věcech, nebo co? S tebou bych chtěla dvojdomek, teda. Tak. Spousta svitků a papírů, ale žádný popsaný Williamovou rukou. Někam si přece musel zapisovat důležité věci. Zloděj odborník. Já právě nevím, protože já si to už nepamatuju. Sice jako matně něco tu a tam se vybavuju, ale... Ne tak dobře, abych to tady trefila. Hezký, hezká píšnička. Jako bych tu melodii už někdy slyšel. Určitě jsi ji slyšel. Okay. Jako bych tu melodii... Ale ještě jsem se všimla, že ten šuplík... Knížka? Tenhle název nedává žádný smysl. Prohlédnu si ji. Všechno? Kaš? Tohle je ono, jo? V knize je malý klíček. Stránky uprostřed jsou vyřezané, aby ho ukryli. Vezmu si ho. A tady už teda taky jako nic, jo? Že jsi si jistý, že tam třeba není, co bys mohlo potřebovat. Dobře, dobře. Je přišlo zvláštní, že to je malý klíč, tak mě napadlo, že bude spíš takový. Překvapivě. Prapodivná gula. Je chladná na dotek. Staré mapy, globus, sextant. K čemu tohle všechno William potřeboval? To asi zjistíme. Jo, asi už nic dalšího tam není. Je zvláštní na dotek. Tak. Můžeme to tady nějak vypáčit. Zkusím pohnout jazyčkem zámku. Vyměřoval dálnici. Ježiši. Povedlo se. Tak hlavně ne, že ti to tam zase zabouchne, ty vole. Jako bych tu melodii... Ještě se tady rozhlednu. A co bys ještě tady... chtěl? Prosím tě. Přemýšlím, co by tak ještě mohl potřebovat odsaď. Není tady hrníček s velkým V? Když předtím byl hrníček s velkým B. Něco mě tady ještě chybí v té místnosti, ale já už jako moc nevidím, co by mi tady jako mohlo chybět, víš? Tady asi se zdá, že nic. A není možný, že třeba tady někde u té truhly nebo něco. Asi tady bude někde něco skovaného ještě. Jenom truhlu. Když tu kouli opustíš, tak najde prince. Jaj bože. A my chceme hledat prince. A seš si jistý, že se to nesplet s nějakou jinou pohádkou? Vypadá, že ještě něco na tom stole musí být. Se pletu. Je to jako skoro připadá, že něco tady ještě, ne? Tatínek vám vyhlásí válku. A ten princ musí mít boty magnetický kámen. Počkej, magnetický kámen. Tatínek vám vyhlásí válku. Kouknu toho šupliku. Tady už nevypadá, že by něco bylo. Ten blbaček ještě chce. Ještě se tady rozhlédnu. Ještě se tady rozhlédnu. No kromě té truhly, ale my tu truhlu nemáme moc jak jako odemčít. Vidíš? Zlaté kapesní hodinky, krásná ruční práce. Nic dalšího se nedozvíme. Mně už nenapadá, co bych měla udělat, abych se odsaď dostala. Jako ta truhla nevím, jestli půjde otevřít, víš? Ale... možná, že půjde až později třeba? Co myslíte? Co vám k tomu poví? Víko se ani nehne. Takže to znamená, že se bude otevírat asi někde jinde, ne? Bych jako skromně řekla. Ještě se tady rozhlednu. Ještě mrkneme sem? Kdybych tam vzal ten meč, co tam visí, ono by se tomu výkuhlo. Jaj, taky jsem nad tím přemýšlela, abych to prostě vypáčila a nazdar, jako. Taky nevím, proč tam z toho dělají takový hrozný halo, že jo. A tady jako vypadá, že jsme to vybrali snad všecko. Jako jestli chce, tak já ji tam klidně jako vložím zpátky, že jo, mě to nějak extra nevadí. Koukám, jestli tady někde není něco na té zemi. A to bude nějaká hrozná hovadina určitě, co musím udělat tady. To by nějaká hrozná kokotina, která by mě jen tak nenapadla, takže co by to mohlo být? Obrátit křížek třeba, ne? Máte někdo nějaký tip? Něco, co si třeba myslíte? Co jsme ještě neskusili? Jsem trošku zaseknutá totiž. Já bych si dala kouli do peněženky a šla bych. Už jako ze zoufalství tady prostě klikám. To bude něco s tím šuplíkem. Já si pamatuju, že v tom šuplíku něco se dělalo. Nebo jako mám pocit, že si to jako matně nějak vybavuju, že něco se šuplíkem, ale nevím, jestli to bylo... Podle mě ten šuplík má mít v sobě nějaký holý místo, nebo něco takovýhlo. Nebo dutý místo, nebo... Já bych to rozmlátila třeba tou kulou, nebo něco. Počkej. Nebo možná si to pamatuju blbě, ale mně prostě připadá, že jsem tady něco ještě s tím jako dělala. Nevím. Raději nemyslím, bolí to mě už taky, no. Já mám prostě pocit, že se vyndala buď to spodní část toho šuplete, nebo nějak se to něco, ale... Don't remember. Počkej, tak co zkusit uhni? Co to zkusit jako hezky pixelíček po pixelíčku. Tak začneme tady nožičkou. Tady nic. Tady. Okay. Jo, to je šuflík, pořád šuplík. Zkusím pravý tlačítko. Na dně šuplíku je přilepená kniha. Deník, pravým tlačítkem na šuplík. Já klikala furt levým. Už to mám, no.